Čus lidi, vítám vás u World of Tanks. Zkráceně VOT. Tak tady máme T26. A je celkem vytuněná, tady mám výbavko. Tak jdem na bitvu. Tak doufám, že máme Wi-Fi a doufám, že se nám to moc nebude lagovat. A to je zase nová série a dnes tak budeme prohledávat všechny možnosti. První možnost je bitva. Tak, teď je čekání na hráče právě, jak možná přečíst. Tak vpřed. Tak já s ním souhlasím. A nějak mi to nechce jet. Nějaký bug? Byl to bug. No, chci opustit bitvu samozřejmě. To je 26 bitva a teď vám ukázat možnosti hry. Tady mám takový políčko výzkum. Tam tady můžete zkoumat. Máme takhle na výběr, jestli americký tanky, německý. Ne, to jsou německý. To jsou SSR, komunisti. Máte ty. Co jsou ty? Americana tanks. Co to je za tank? Ten je zajímavý. Aha, to je T2 medium. Tady máte T1 heavy, pak tady máte ty zlaťáky. To jsou SSR. Tady mám T26, ta je úplně bombastická, tu vám doporučuji. Ale MS1 je úplně k prdu a úplně nejde tady tak asi. Tak, to je asi úplně jak vidíte, ty staty jsou úplně hustý, ale stojí to 350 000 zkušeností a nákupní cena je 6 milionů 100 000 těch kreditů. Těch bronzových, no ne bronzových, stříbrnáků. Nevím, jak se tady tomu dá říkat, protože já to hraju zatím jenom pár dní. A tady máte bitva, tady máte posádku. No, to je zrychlený výcvik, ale ten nechci nějak moc. Protože ten stojí 150 zlaťáků, kdyby vás zajímalo. No teď, až se mi vrátí z bitvy, tak mezi tím se projedem s tankem, no ten je to, no ten takový. Ale pojedem dneska s LTPčkem, to mám rád, LTPčko. LTPčko totiž výborně jede a mám ho rád, i když radši mám tamto. Tak, teď jsme v Rockfield a je to střetnutí jako kdy. Je tady ještě někdo s LTPčkem? Není. No, není tady vidět úplně celý tablet. Je tak polovina, tak to ještě vymakám, tak 3. Tak, zpátky. Těžce dostupný, jak to tady visí na rádiu, ta kamera. To není moc vhodný. Ta hra ale prostě bombastická. A už nám obsazují základnu naštěstí jejich, takže jsme na půl cesty k výhře. To je zase jeden. To je pěkný kopec, tady asi zůstanu. Tak ty budeš mrtvý na jednu ránu.
To je špatný, že nám zasáhli dílo. Tak to jsme skončili, jak říkají. Protože tam mohl po mně šel nějaký trošku silnější než jsem já, což je trochu neférový, byl takový srabík, ale tím se nebudem zabývat. A to je 26 pořád v bitvě. Tak si máme PZ2. Je taky slušná. Tady se může vylepšovat, když kliknete sem. A jinak je to World of Tanks Blitz pro Android. Tady máte nastavení, četa, novinky, tak co je v novinkách. Aktualizace přichází, co neviděli. Další aktualizace hry World of Tanks Blitz je na cestě. Mě zajímavé, že jsem neobjevil, tak jdem s P2 do bitvy. To okýnka s číci nevšímejte, to je do vojska. A teď jdem na to V-otko. Jedem. Doporučuji, aby jsme drželi zařízení jako takhle, za těma prstama, ale to vám vřele nedoporučuji. Tak, já jsem ještě nechtěla mě vystartovat, ale teď vystartuju už. Vždycky si to laguje, když to natáčím, to je zajímavé. Jedem. Kdyby vás zajímal přesný čas natáčení videa, tak je se 19:00. Téměř. Proč jedu? Já si na základu. Si najít nějaký ty proti. Tak jen tady od nic nejde, protože tady zatím spavnul jenom jeden protivník. Jo, tady na to chci. Jeď, mocná PZ2. Červený nám to ti obsadit, ty vole. To je k hovnu, to já nechci. Něco jsme mu ubrali, ale teprve ten tank je úplně k hovu. Si nevšímejte, co se tady občas objeví. Občas se spojujeme a občas se v serveru. No, co jsem získal vůbec nic, porážka. Tak jdeme. A pouštní písky, ty mám rád. Ta otřesná kvalita u toho VOTčka se tolik nevadí. Pěkný bak.
Bogy tady nějak zasek. Tak si startneme celou hru. Hobity. Tak, tady vidíte wargaming.net, Led Beetle. Připování, no, to bude chvilku trvat, no. Je to 26 je menší než Cruiser. Cruisera mám taky, ale ten mi nějak moc nevyhovuje. Tak asi 7, to bude asi úplně ideální. To budu moci pořádně ovládat. Kde jsem? WTF? Nejsem v tom baráku. Jsem to říkala, jak by se to tak pěkně zabudoval. No, se nepřátel nám zase obsazují základu, jak jsem si právě všiml. Víte, ta grafika je celkem propracovaná. Teďka to nějak zlobí. Brát driftoval, ne, do domu nechci. Ten tablet si prostě všímá, že ho natáčím a pak se vždycky stydí, ale seká se. Bitva skončila, no, tak to jsme asi prohráli, předpokládám. Chvilku nedával pozor. Nebo mi gebla Wi-Fi, no, to je taky dost možný. Vítězství, tak to je dobrý. Tak já jsem přežil. Jsem domeček. Tak to je moje krásná, tady 26. A teď, aby byla sranda, tak se projedeme s LTR-kou. To je německá. Tady 26, to je dobrá. A to je jako, to je jak se jmenuje, to je komunistická SSR. To je asi tak poslední bitva. No to asi tak musí to ani tolik do parči, co mě tady vytlačuješ, ty debile pošahaný. To taky mám dost tak si uvolnit cestu. Jak se trochu něco posunulo, to si vůbec nevšímejte. Tak, já se s váma zloučím a těšte se na příští video. Čau!